Takže čau lidi, já jsem jako a vítám u Noveda. Dneska se podíváme na hru Brawlhalla, zahrajeme si za Wuchenga, což je takovej, řekněme, mistr. A podíváme se, co máme na něm. Má takové pěstí plus má kopí, nebo jak se tomu říká ve hře Spear. Mám na něm strančku, mám na něm fialovou barvu. Že si ho vezmeme a půjdeme se podívat do rankedu. Já jenom doufám, že mě slyšíte dobře. 3, 2, 1, brawl! Takže vezmeme si ty pěstí a zkusíme ho nějak dát down. Aha. Čus. Tak jsme ho sundali. Vezmu si kopí. Ježíš. To jsem Tenhle ten tyček zná bomba na ruce. Neboli armor. Tak jo. Šáku konec se nám dej. Tak. Ne. Zajítě do země. Ne. Piu. Škoda, že jsem si netrefil. Tak tenhle je trošku hard. Řekněme alespoň pro některé. Ježíš, tak jo, jsem zajebán. Omáčka. Číš. Pál do pekla. Aha. Musím dát. Ale vůbec. Ježíš, to je zmetek. Player 1 wins. No, dobře. Ten nás docela slušně zajebal. Docela dost slušně. Tak jo, pokus číslo 2. Tak jo. Jdeme proti Ulgrimovi, takže jako fakt nevím, jestli umí nějaký komba, doufám, že ne, protože Ulgrim je docela těžké poražení, když má komba, ale vidím, že umí s Lenskou. Ale no tak, necháš mě? Jasné. Hej.
Dobře. Ano. Dobře. Tak, pojď. Čus. Bak čus. Já se omlouvám, já zabuším, já skoro vůbec neumím. Nevím, za co umím, jsou ty zbraně, já nějak neumím ani na něj dělat kombat. Tak už jako znám, ale jak říkám, jenom ho chci vyzkoušet, chci udělat jo, to je taktika. On se potom bojí nahoru a vy ho tím dostanete dolů. Takže to hoří. Musí na tebe pěstí. No, tak to nevím, jak dopadne. Player one wins. Tak se zpátky, omlouvám se. Prohráli jsme, ale já si jako vezmu asi jinou postavu. Zkusím Ragníra. Ragníra jsem sice hrál, a nebo víte co, ne, vezmeme toho z Wushinga, ale se změním barvu, že já s ní nejsem spokojený. Tak, jsme připraveni. Sválně koho chytnem. No do prdě. Ach jo. Tak tohle je asi další prohra, protože 3, 2, 1, je jako fakt hnusná. To mi můžete věřit. To teda začíná. Ježíš, skapej. No. Stefani, já nevím, co máš dělat, ty vole. Čus. Aha, jasně. Ježiš, to je taková sračka. Ty děv. A dost. Vlastně vlezem. To musím dělat psychologa. Fajn. Vážně. Vážně. Ty, aby tě pes pojebal. Tak jo, tak tohle můžu jako línout. Já měl z něj teď. online. Ach jo, a dost. A Rag. dost. A dost. Ragnir. Vadili. Prostě 2 postavy v jednom dílu. OK. Ještě se můžete rozhodnout, koho byste 3, 2, 1, chtěli. brawl. Prosím, ne Wushinga. To je peklo. Na proti němu.
sekeru. Ragnar je drt, to už asi každý ví. Udělám takovou vzpomínku. Hra je free to play, to znamená zadarmo. Rage quit. To je, co já se vůbec když to sám rage quit. Wow. Bod je vlastně lepší jak on, takže... Strapňuju, já bohužel za Ragdira nehraju. Si myslím. Tak jo, tohle bylo rychlý. Tohle bylo dost rychlý. Ragnar je asi už něco pro mě. Zkusím ho, ale nevím, jestli se mi bude tak dařit. Baraza a má šedou barvu. Šedá je, myslím, že o 16. levelu. Jo, 16. level. 18 je růžová a 20 je červená. Na toho pojedu tryhard. Tak pojď. Čus. Hej, ani mi neubral. Čus. Tak jo, má poslední život. Takže mě dobrá zpráva. Ale. A po mě trefil. To už je... se trefil. Aha. Tak jo, jako to je o život 8, protože oni nám jenom trošku. To mě bude problém.
Jo, vyhráli jsme Player první, one wins. konečně. Konečně. Jo. Tak, aspoň, že jsem nepropadl zpátky do Superu. Ragnar. Já jsem spíš hrál Mirage. doteď za Mirage, takže... Ragnar. A asi začnu hrát za Ragníra. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, popřípadě odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa ze hry Brawlhalla. Zatím čus!